posádka musí fungovat. No. Sari! Ahoj! Ahoj holky! Kačenko! Ahoj! Zde nále! Čau! Ahoj! Naděňka! Ten ksik zábojník! Martinka, Míša! Tady je náš Peťa. Tady je náš Bohuš. Zdravíčko. Tady je naše krásná Martinka. Tady je krásná Venuka. Tady je krásný, krásný Honzík. Ježišmarja, to jsem neudělal. To jsem se lekl. Tam je krásná Kačenka. Tady je krásná Tereska. A tady je moje krásná, nejkrásnější moje švagrová. Thank you.
Kapitán přichází. Jdeme přímo na ostrov. Asi se obrátil. Ano. Děláme léčko. Plavačci! A ona je hlavná vlna! Thank you.
řadu hladovců zase povezu do hospody. Jsou to darmožrouti. Tam do té hospody. A je tu krásně, pane Lorenz.